Hostem našeho pořadu Rozhovor s osobností Pacovska je pacovský rodák, bývalý držitel československého rekordu v benchpressu, mistr světa v silovém trojboji a několikanásobný medailista z této disciplíny na evropských i světových šampionátech. Dovolte mi, abych zde přivítal pana Josefa Mičku. Dobrý den. Dobrý den. Zmínil jsem, že jste pacovský rodák, ale vy jste rodák roučkovický. Roučkovic. Narodil jsem se v Peřimově. Na úvod bychom divákům měli přiblížit sportovní disciplínu, v níž jste dosáhl svých největších úspěchů. Jedná se o silový trojboj, v němž jsou vlastně zahrnuty tři samostatné výkony. O jaké se jedná a ve kterém jste se cítil nejsilnější? No tak ono, když to všechno sečtete, tak máte vlastně výsledek. Ten. Ale nejsilnější jsem se cítil v benchpressu, kde jsem už na krajském přeboru ve Veselí nad Lužnicí zkoušel 205 kilo. Ale to nebyl platný pokus, takže to byl skok. Ale byli jsme na závodech v Brně a porazil jsem slavného rodáka Petra Trávníka, který držel rekord československý 182,5 a já jsem ho překonal druhým pokusem na 183. Petr Trávník emigroval, takže možná, že by mě potom překonal, když by to bylo. To se stalo v roce 1980? 80. Dalšími disciplínami jsou mrtvý tah. Mrtvý tah, to je disciplína, kde se zvedá ze země závaží do pasu. Nesmí se to tahat po kolenou, nesmí se cukat, a ještě je tam víc takových těch. A tady právě na tomhletom pódiu jsem zvedl 300 kilo. A několik měst v republice, kde jsem třeba zvedal 295, 290, a hodně měst, teda, kde jsem vlastně projel. Třetí disciplína je dřeb s činkou, kdy si dáte na záda. Ze stojanů si vezmete váhu, uděláte krok dozadu, ustálíte a jedete dolů. Musíte být pod úrovní, musíte mít vlastně kyčle pod úrovní té váhy. To jsem udělal v Táboře, rekord, taky český rekord v Táboře, 293 kg. Jak jsem v úvodu naznačil, několikrát jste uspěl na mistrovství světa i Evropy. Na webu obce Roučkovice se dokonce píše, že jste získal něco kolem stovky medailí. Je to tak? No, tak já jsem je nepočítal, ale mám jich tam požehnaně doma. Jsou tam i od dětí, protože ty taky jsem tam přinesli z krajského přeboru. Mm-hmm. Dostali se i na Čechy, na pohárovky, takže je tam toho požehnaně. To už je opravdu pěkná řádka medailí. Máte je někde vystavené? Mám udělané, když jsme předělávali byt v roce 2000, tak jsme zbořili jednu stěnu a tam udělali jsme vlastně vitrínu. Takže tam mám všechno namačkané. Na jedné straně a ještě v obejváku nahoře, na stěně a vevnitř. Je to hodně. I když mi to vždycky od sestry, děti, říkali strejko, tohle se mi líbí, ta váza, jo. Pak jsem zjistil, že je na hřbitově. Těch tam mám doma taky hodně. Kterých medailí si ceníte nejvíc, pokud se to dá říct? No, tak jsou to samozřejmě ze světa medaile. Mám tady z té Uruguaje, to jsem přinesl 3 medaile z Uruguaje. Potom jsem přinesl z Indie, tam jsem přinesl 4. Tam se hodnotil každá disciplína zvlášť a celkově medaile. V Indii jsem byl 3. na mistrovství světa. A do Kodaně, Kopenhagenu, jsem měl zraněný a byl jsem 4x4. Takže smůla, ale zároveň štěstí. No. Vaše největší úspěchy se datují do 90. let, dnes už minulého století, kdy jste vyhrál mistrovství světa v kategorii veteránů. Jestli se nepletu, bylo to v Uruguayi.
Tehdy jste už závodil v kategorii veteránů. Vlastně já jsem poprvé vyjel za hranice do Maďarska, kde mi ještě nebylo 40, teď už je to jedno, jestli v tom roce je to 40, tak už je to veterán. A tenkrát tam jsem skončil čtvrtý na mistrovství Evropy a na to další jsem v Budapešti, taky v Bratislavě, jsem vyhrál Evropu a na to jsem pak jel do té Uruguay, do Montevideo. Ale vaše první mistrovství světa v kategorii mužů bylo až v roce 1997, po několika úspěšných účastech. No, takhle, 97 to bylo, to jsem byl mezi mladejma. Tak, mezi seniorské vlastně kategorii. Celou kategorii, mám tady fotky, kde jsem se potkal se světovýma jedni borcema, který zvedali 400 kilo, jo. A tam jsem skončil 10. v Praze na Pankráci. Mm-hmm. Takže tam už byli, Srska se tam byl podívat, takže koukal po mně, co potřebuju a to. V tom roce jste byl na tom mistrovství světa druhým nejstarším účastníkem. Jak se to vlastně stane, že jste nejdříve svých úspěchů dosahoval v kategorii veteránské a pak? No, protože jsme se nedostali za hranice. Aha. Já jsem začínal v 77. roce, kde se mi narodila dcerka, je to 44 let, a takže přestal jsem kouřit a začal jsem pořádně cvičit. Mm-hmm. Takže takhle asi, no. Mimo svoji sportovní kariéru jste pracoval jako kotelník. Jak jste se vlastně k silovým sportům dostal? Vy už jste to teď zmínil. To už bylo na vesnici. Jako kluci jsme házeli koulí, běhali jsme. Mm-hmm. Na zaháněnou jsme hráli hokejkou míček. Kam dopad, tak moc zase po vsi. No a cvičil jsem u mýho kamaráda Petra Vaňka ve Stodole, pak u mě ve Stodole. Teď mám ještě, mi zbyla posilovna doma. A tak se to nějak tak rozjíždělo, ale pak přišla vojna. Než já jsem ještě jezdil do Netolic, třetím rokem jsem jezdil přes Budějovice a ten Petr Vaněk tam na Rudolfově ve sklepě měli činku. Mm-hmm. Tak jsem tam tenkrát, vždycky jsem jel v neděli, tak jsem si tam zacvičil u nich. Ty studenti všichni vyvalovali oči. A dovedl jsem taky zvednout 50 kg jednou rukou. Mm-hmm. Na internátě. To bylo rarita, jo. Nikdo nedokázal. To možná do dneška nikdo nedokáže. Trénink. Měl jste nějaký vzor nebo někoho, kdo vás právě k tomu sportu přivedl? Vzor jsem dostal tak nějak. V novinách jsem si přečet silový trojboj a byly tam výsledky. Mm-hmm. Tak jsem jako říkal, no, je to trojboj. Tak jsem si to tak nějak rosto říkal, no, tak já to zkusím, ne? Tak jsem a na prvních závodech v Písku jsem udělal 505 a tam bylo asi 560, ty kluci měli, jo, ale nějakým 50-kilový kluci už tenkrát. No a tak jsem pomalu, tam mi nedali medaily v Písku, to mi dali až na jiných závodech, to byl krajský přebor. No a pomalunku jsem to, až jsem se dostal na republiku, na Čechy, jo, na republiku, no tak to postupně šlo, no. Trénoval jsem prakticky kvůli bytu, jsem se přestěhoval do paneláku, cvičili jsme nejdřív v kotelně, to se musel činky schovávat, to neměli rádi, bezpečák. A tak to, pak se to nějak provalilo, tak nám dali posilovnu ve třetím vchodě, kde jsem bydlel. A tam chodili za mnou ten Petr Vaněk, který je ve sněmovně v Praze. A tak jsem tomu měl takový nějaký vztah, protože už jsme se spolu znali. A tak jsme si to pomalu tam zařizovali. To byla vlastně kočárkárna. No. Uh-huh. A razil jsme tam měli bradla a tak očinku, ne, stojany a to stačilo.
Právě na to jsem se chtěl zeptat. Podle našich informací jste začínal cvičit v kotelně, později v kočárkárně, ale vždycky na vlastnoručně vyrobených strojích a nikdy jste prý během kariéry nenavštěvoval profesionální posilovny. Byl jsem i v Nymburce na soustředění týden, tenkrát před Kanadou, ale to jsem i Srskovi udělal, benchovní lavici a stojany. Tenkrát si to odvez ze Sokolovny rovnou na Strahov do Prahy. A mám takový speciální, to je moje, to jsem nikde neviděl ani neslyšel. Já jsem mu říkal trakař, kde jsem dvě dvoumetrové trubky zvařil. Tady se nakládali závaží, sedali se na to vyklucí a bylo to zakotvený ve zdi. Mm-hmm. Jo, na takových čtyřech šroubech, by se to neutrhlo. A pomalu jsem cvičil, nechalo se dát i pod to taková stojan. Mm-hmm. Dělali se tam i ramena na tom, dala se tam stačit lavice. A že to bylo takový nějaký chráněný, tady jsem měl takový silný polštář, že když to na mě padlo, tak to kluci sundali, jo, takže. A ten, no, říkal jsem tomu trakař a zvedl jsem na tom trakaři postupně za nějaké 380 kg. Mm-hmm. To se trubky jen prohybaly. To tam seděli dva kluci, jo, a ještě závaží jsem tam měl, ale to bylo maso. Určitě to nebyl úplně standardní přístup cvičit sám doma. A přesto jste dosáhl spoustu významných úspěchů. Dalo by se říci, že za těmi úspěchy stála tedy hlavně vaše vůle a píle. Samozřejmě, musíte mít kamarády taky, který jdou s vámi, jo, který mi pomůžou. Měl jsem taky jednoho kamaráda, připravoval jsem se na mistrovství České republiky a zrovna jsem trénoval bench. Měl jsem tam 155 kilo a on mi odešel v kotelně, že má rande. Tak jsem to říkal, musím to udělat. Jo. Tak jsem udělal pětkrát, po šestý jsem to nedal. Mm-hmm. A teď mi to padlo na hrudník, jo. Teď jsem to dával přes to a polámal jsem si tři žebra. Jak jsem to dával přes břicho, tu činku dolů. Pak jsem nosil, to byl na Čechy a na republiku, už jsem měl opasek, protože to byla za měsíc, teda řemen. Mm-hmm. Tak jsem si ho dával takhle přes to bolavý místo. Vždycky jsem to nadejch a zvedal jsem, jo. A oni to začali po mě dělat, ty druhý závodníci, dávali si taky ten opasek nahoru. Měl jste také propracovaný systém tréninku, díky kterému jste se dokázal velmi dobře připravit na vrchol sezóny? Měl jsem speciální, dostal jsem se až, chtěl jsem si udělat vibrační, takový pódium vibrační, na kterém bych cvičil, tak cvičeli ruský spírači. Na to jsem se nedostal. A pak jsem jako vynalez, kde jsem třeba si lehl na lavici, dal jsem si tam 100 kilo na bench, 100 kilo, a dva kluci šup mi 10 kilo. Už jsem tam měl 120. Mm-hmm. Jo? Tak jsem udělal 107krát, 120, třeba 4krát, jo? Dali mi na 130. Mm-hmm. To jsem udělal dvakrát, 140 taky dvakrát a dali mi na 150, to jsem zjet jednou. Jo, a to byla taková série. Mm-hmm. Mám to natočený i na kameře teda. Jo, takže takovýhle ty tréninky, nebo jsem měl finský mrtvej tak, který byl vypracovaný v procentech. To mi poslal kamarád Čvup ze Svitav, ale podle toho to nešlo v těch procentech, protože to je dělaný na určitýho člověka a to nejde, protože já jsem tam měl dát, já nevím, 250, měl jsem to zvednout už jenom jednou, to bylo asi 95%, a ještě tam, jo, a to už jsem nezvedl. To je na toho borce, který to, jo, je to, to nešlo. Mm-hmm. Takže. Pomáhal vám tedy někdo s tréninkem, nebo jste vycházel spíš z vlastních zkušeností? Musel mi to podat, protože já jsem zvedal v kotelně, si pamatuju taky 184krát bench pressu, jo, 184krát. A dal jsem nejvíc 192 v Nýrsku, 195 někde na závodech a 200 jsem nikdy nedal. Jo, a to jsem vážil přes ke 100 kg, jako jo, a tenkrát jsem zkoušel v tom Veselí na krajském přeboru 200, 205, jo. Ale tenkrát to bylo s odrazem. Aha. Se to takhle, on dal povel a už jsem žít, jo. A teď tomu to bylo jako v té Argentině, jak tady máme medaily za ten bench press, to jsem skončil
třetí, protože mě porazil ten Švéd. A takže to bylo, to podali, dali povel. Teď jste pomalu jel dolů, jo, a musel jste to zase tlačit. Mm-hmm. Ne, aby se to podrazilo takhle. Mm-hmm. To bylo odrážka, to je samozřejmě je to lehký. A ten Švéd nesmí se zvednout zadek, Slavice. Aby tam byl takovýhle platný pokus. A já jsem to zvedl krásně, jo. A 2-1 mě to neuznali. Ještě tam byl trenér Rofírek, který byl mezinárodní rozhodčí. Mm. A já vám proč mu to dal tomu šoferovi, ten zvedl takhle záda, jo, nadzved to. Takže jsem tam mohl skončit druhý. Mm. Dal jsem tam 192,5. Nikdy jste se netajil tím, že jste si nepotrpěl na speciální výživu nebo profesionálně připravené jídelníčky, jak je zvykem v dnešním sportu. V Mladé frontě dnes jsme také našli článek, kde přiznáváte, že máte velmi rád pivo a tlačenku. No, tlačenku jsem měl už asi rok, ale pivo mám jako rád bráník. A můžu říct. I v době, kdy jste sportoval a dosahoval takových výsledků? Protože takhle, já jsem nebral nikdy na anabolika. Já jsem se dostal na tyhle ty výkony bez anabolik. Mm-hmm. Byl jsem asi 10x na testech, jo. V Maďarsku jsem byl, v Bratislavě. Zdával jsem za toho, jak se mi porazil z dolu Paskov, ten už je mrtvej, takže tenkrát vyskočil oknem a chvíli za mnou přišel, jestli dám za něj doping. No, samozřejmě. A namíchlo mě to, protože než ten doping odbydou, tak mezi tím všichni odešli do pryč. Tenkrát se tam skončil v benchi pátej. No a ve Valencii jsem byl na dopingu, tam mi zase přistihli Jirku Šafářovýho z Prahy, který dělal léčiva Praha, takže on měl takový možnosti, kde ho nachytali. Tam bylo tady nějaký fotky, jaký tam byl hic, a on měl bílý triko, on nemohl jít na záchod, protože potřebuje, jo, moč. A on to bílý triko měl až pod kolena, jak noční košily, jak se potil. Tam bylo, já jsem chodil dolů, vždycky jsem si dal pivko plechovkový, abych mohl jim tam dát ten doping. Jo. Mm-hmm. Pak jsem byl ještě v Hamu, v Lucemburku. Tam jsem, mě tam vezli dokonce takovým fárem do takové nemocnice, úplně fantastický, jo, s Ofírkem. Tam jsem taky samozřejmě. A to bylo v tom Bohumíně, jak utekl oknem. Maďarsku jsem dával v Děru, v Pacově, když jsme jeli do Kanady, tak jsem musel jet do Písku. Jo, a v Praze na Strahově u toho, jak tam bere ten doping. Takže nikde mě nenachytali, protože jsem nic nebral. A pivo a tlačenka problém není? No, po závodech šlo pivo, jo, po závodech. To vždycky a ty kluci, asi pamatuju Pepo Ptáčka z Pelřimova, ten šel, ten zežloutnul na Kanárek. My jsme pili pivo a on byl tak nasypaný, že játra. Tak šel druhý den do nemocnice, kde mu dělali nějaké vyšetření na játra. Jo. A další takový borec, kterýho jsem poznal, měl jsem loket zraněný, tak jsem měl přes nějakého doktora Černýho do Brna a s tyrákama, tak jsem to nějak sehnal. A byl tam nějaký kulturista, který bral 10 prášků ráno, 10 zpoledne, stenolon. On už to teď není. A v 10 večer, jo. A neřek mu, neber to, proč to bereš. Ne, neřek, ho vyšetřoval a tohle. Takže je to zajímavý. Byla tehdy jiná doba? Bylo více sportovců s podobnou životosprávou jako vy? Tak jezdil jsem... Třeba až k tomu dojdeme na Strahov, tam jsem byl snad 7x závodit, kde jsem vlastně se seznámil s sestrskou. Protože mý bratránci z Prahy, ze Žižkova, tam chodili a tak tam byli ty Lahoda, ty kaskadéři všichni. Tak mi vždycky tam fandili a takže tam bylo jako, potom se šlo na pivo, jo. Po celou svou kariéru jste závodil za Pacov, krátce taky za Pelřimov? Za Pelřimov jsem závodil jsem i v Bratislavě, ve Zlíně, kde si mě půjčili jako na ligu, byla celá ještě liga. A to takhle, no.
Ale dá se říct, že na ty světové soutěže jste vyrážel z Pacova jako člen. Takhle, jediné tady, jako ty kluci taky cvičili, měl jsem hodně kamarádů, který tam chodili, ale nedostali se tak na to. A teď mají posilovnu tam v selektě, jako jo. Já tam mám ještě Čínku, za 35 000 jsem jim tam nechal, kterou jsem dostal za nějaký úspěch od Slavoje, jo, tak jsem tam nechal. To je ta olympijka, ta barevná, a potom je tam ještě jedna, taky jsem jim tam nechal tu Vostok. To je ruská Čínka, celá černá, pogumovaná. A nebylo by bývalo snazší v té době závodit za nějaký významnější, větší oddíl? To nešlo. Já jsem byl pacák a cvičil jsem si sám prakticky. Jo. Takže když jsem vyhrál krajský přebor, tak automaticky jsem přijel na Čechy, automaticky na republiku. Jo. A mezi tím byly pohárovky. Tak já měl za rok 10 pohárů. Staňkov, Dobřany, Žilina, Senec. Hodně bylo závodů. První naše závody vlastně, abych tak nějak se do toho, byly Starý město na Moravě. To zajistil ten Beneš, jak umřel, s Frýdkou Mískou, tak ten jezdil do Pelřimova. A jak cvičil, tak tam byl už ten udíl jako a zajistil nás, takže první závody jsme měli pohárovka ve Starém městě na Moravě. No a těch měst po republice bylo nespočetně. A kromě měst po republice jste navštívil také řadu cizích zemí, mnohdy pro Středoevropana exotických. Za zmínku určitě stojí Uruguay, Indie. Kde se vám líbilo nejvíc? No tak v Indii nemůžu říct, protože tam byl strašný zápach. Řekl bych to Montevideo poprvně, protože jsem se dostal poprvně do světa. A tady šlo hlavně o to sehnat na to peníze. Takže tady jsem měl hodně sponzorů. Já nemůžu je teď všechny jmenovat, protože si na všechny nespomenu, někdo by se zlobil. Takže to byl základ, peníze. Jo? A to i v práci, třeba jsme seděli na obědě, v hospodě teď přišel nějaký podnikatel a tady jeden borec, Hanika se jmenoval, povídá, hele Josef, jde do světa, měl bychom nějakou korunu, jo, v poledne. Lotka šach do peněž, takhle do kapřičky tady, dal mi 5 000 a my jsme tam 1000 nechali do 10 do večera. Já to nemůžu, jo, já ten Hanika. No a těch sponzorů bylo strašně hodně. Jinak bych se nikam nedostal. Mě když dalo město, měl jsem letět do Austrálie v 92. Hned po tom letom jsem měl letět do Sydney. A na byťáku Pelřimově mi odsouhlasili 20 000. Peníze, že pošlou do Pacova, ty jsem v životě neviděl. A zbytek, to stálo hodně přes 100 000. Ty jsem nesehnal, takže jsem tam neletěl. Ale ještě bych si k té Uruguayi, tam stála letenka, hodně mi pomohl Pavel Neumann, a tam stála letenka 49 500. Tu jsem neplatil, protože ty šli tady od paní Kavalové, která mi dělala sekretářku, ty šli rovnou do Bratislavy, jo, protože to už bylo za federace. Jo, a 1 000 Kč mi Neumann sehnal tady od těch sponzorů, tak jsem si to proměnil, tak jsem měl 1 000 dolarů sebou, no. Tenkrát byl dolar 33 korun. No a musel jsem, tak jsme si našli nejlacinější hotel v tom Montevideo. I když jsme tam byli s kamarádama, Raška znal z Austrálie, ne, z jiných závodů, dva Angličani, kteří jsme se potkali v Madridu, a ty šli do hotelu, jo. A ten hotel stál 100 dolarů na noc. A Raška tady nebude, tady ne. Tak jsme si našli právě takový hotel Rio de la Plata a tam, já nevím, 100 dolarů na celých 10 dní, takže jsem ušetřil. No a musel jsem si přinést potvrzení a tyhle ty věci na všechno. Díky sportu jste se také setkal se známými osobnostmi. Vy už jste ho sám zmínil a já bych se rád zeptal na pana Zdeňka Srstku, kaskadéra, herce, baviče, ale také sportovce. On sám reprezentoval Československo na olympiádě v Římě. V Římě, no.
jako mladý boxoval a věnoval se i silovému trojboji. Judo dělal. Seznámili jste se při závodech? Ano, to bylo právě na tom střeláku, kde byli ty bratránci a oni tam chodili se dívat na ty závody. Jo. Takže tam jsme se jako seznámili a od té doby jsme se znali. U mě spal asi dvakrát, když on jezdil nějaký zjel z Rakouska, tak se u mě zastavil tady, nebo z Německa. Tak vyspal se taky u mě, nějakýho malýho psíka, tomu někdo ukradl, Jorkšíra. A i v Roučkovicích byl, u nás tam v hospodě, přijel za mnou. A to jsem vlastně dělal ten barák v roce 2000, tak jich přijel ke mně a říkal, máš tady pěkný. Takže jste byli dál v kontaktu? Jo, já jsem s ním byl týden v Maďarsku. To bylo hrozný. Takže to ještě byly marky, takže nám tady Spacová nám sehnal v Gyule u rumunských hranic, u Aratu. Nám sehnal pod nájem tam ten Polony, on byl ten Maďar. A tak spal s námi tam a měli tam, byl soukromý takový tam, večer tam byla kapela, hrálo se, Zdeněk se zabubny a už to jelo. Přišli jsme na pokoj a on mi skočil do mý postele, jen to zachřupalo, protože měl 110 kilo, jo. Já pak kde budu spát? On tam byl autem, já taky autem, jo, v té Gyule, to je přes celý Maďarsko, jo. A my jsme jeli potom domů, jo, a on tam skončil třetí. A celý den jsem jako nejet, jo, a on objednal ty plata takový hliníkový a panáky z paprik. Já vypil asi tři. A když jsme potom jeli domů, mě nechutnal do Bratislavy nic studený džus. Bylo to zajímavé. A ještě potom nám zaplatil, v Devíti křížů nám zaplatil guláš každému, jo. A on jel ještě tenkrát do Chodova jel a povídá, ale Josef, Tefík tady otáj, já chvátám. Takže to jsou takové vzpomínky na něj, no on byl fantastický. My jsme byli třeba na závode na mistrovství republiky v Chodově, ne v Chebu jsme byli a já ho měl furt před očima, jak s Mládkem dělali ty show, jo, a on tam jezdil na té koloběžce z těch pamprskách těch dětských. A já jsem mu něco povídal, a opáte mi taky můžeš. Vy a vaše úspěchy inspirovaly ke cvičení řadu lidí. Někteří z nich sami později dosáhli velmi pěkných úspěchů. Myslíte, že k tomu vedl právě váš vzor? Já myslím, že určitě, protože já ty kluky jsem znal tady, byl to za Zavadil, který měl posilovnu nad tím Albertem tady. A tak ten měl takový vzor, ale někdo chtěl taky dělat hodně a nešlo to, jo. Přijde tam zranění, tak si to dělal. Hodně tady kluků jako chodí jenom, že jde do posilovny a jinak tady jako a hodně lidí nemá o to zájem, jako to je dřina. Já jsem od malička, já jsem z vesnice, já jsem dobře běhal, pasem krávy, naši chodili do práce, já jsem padl na odchovně krávy, jalovice, takže já jsem chytřil třeba jalovici za odsaz, na jednu stranu, na druhou už ležela, jo. To mě bylo, kolik mě bylo. Já jsem to ve 12 letech pasty, jo, anebo jsem v kravíně, tam bylo 50 krav, naši byli v práci a navážel jsem, řezal jsem kapustu sám na té řezačce, jo, takže a ty krávy, hnoj, tenkrát se mi to líbilo taky, no, jsem měl rád pořádek, tenkrát jsem i slámu se navozil a všem jsem nastlal, sebral jsem hnoj, všem jsem nastlal, teď se tam jedna udělala, jen se z toho kouřilo, tak jsem to hodil, ještě měl jsem kolečko a tam se to vozilo takhle do kopce. A jak to bylo, jak bylo to takový mlký, tak jsem normálně klouznul a do toho teplýho bingo. Já nadával, já moc takovýž nebudu. No a umyl jsem se mlíka, já jsem letěl s honem takhle v oči to, letěl jsem a umyl jsem se mlíce. ještě mi vynadal, jo. To nějaký kádi. Takže to je zážitku. No ale na té vesnici bylo jako
hodně, za mnou jezdili i kluci z Pacova, tady z 9. třídy, to byl Zeman Vašíček, jo, s kterýma jsem ty krávy, ty jalovice pas, jo, já jim udělal luky, oni to neuměli. Tenkrát jsme, to bylo takhle jako směrem Hroučkovice Pošná, tak někde prostředku, a oni nám utekli, porvopovali nebo hradník a utekli a byli tam až někde 2 kilometry, co je hledali. No, tak to znamená, i v zimě za mnou jezdili na lyžích. Takže bylo, to si člověk musel vzpomínat, protože už je 55 let ze školy. Na závěr bych se samozřejmě rád zeptal, jestli ještě cvičíte? Možná cvičím. Mám 9 vnoučat, 2 pravnoučata. Cvičím tady, rozvážím oběry důchodcům a podnikům, kde to, a takže to je co dělat, tak máme králíky, máme slepice, teď se nám budou líh a kachny, takže furt na té vesnici, jo, a dřív to bylo horší, když jsem byl v té, to bylo v Argentíně, tak já, ty tam blázili s kamerama, já jsem měl nádherný lejtka, protože jak jsem tahal ten vozejk s tím krmením, tak pospátku, jo, a to mě úplně ty lejtka pálili, jo, ale tak jsem si vypracoval, na kole jsem jezdil do školy, tak jsem měl, a oni šli, a když jsem šel poslat, tam za mnou 2-3 kamery a brali mi lejtka, jo. Dobrá, já děkuji panu Mičkovi za to, že se s námi dnes podělil o část svých zajímavých zážitků a úspěchů ve sportovní kariéře. Děkuji vám mnohokrát. Já taky děkuji. Zároveň děkuji divákům za jejich pozornost. Naschledanou. Naschledanou.